Dámy a pánové, vážení Pražané, návštěvníci hlavního města, jak se obvykle říká, dovolte mi, abych vás velmi srdečně přivítal na společném jednání k návrhu pražského metropolitního plánu. Dovolte mi, abych zde přivítal všechny, kteří o metropolitním plánu budou hovořit. Dovolte mi, abych tady přivítal vás, kteří budou poslouchat a kteří ve vyhrazených částech budou klást své, jak věříme, zasvěcené a třeba i všetečné dotazy. Je to prostor pro vás, proto abyste se o metropolitním plánu dozvěděli opravdu maximum, abyste potom měli opravdu maximální možnost se rozhodnout, jak se třeba vy osobně, nebo třeba ve vašich orgánech, či ve vašich městských částech, nebo třeba u vás doma k metropolitnímu plánu postavíte, pokud máte pocit, že byste se k němu měli nějak postavit. Já se jmenuji Jakub Železný, pracuji v České televizi a jsem rodilým Pražanem a to téma mě samozřejmě velmi zajímá. Nicméně já jsem zde pouze jako ten, kdo má hlídat čas, hlídat řečníky, aby se příliš časově nevzdálili od té původní představy a samozřejmě potom v té diskusní části hlídat, aby jednak časově, ale samozřejmě i řekněme, no, formálně bylo všechno v pořádku. Jinými slovy, říkám to dopředu, omlouvám se drtivé většině slušných lidí na podobných akcích, pokud třeba při nějaké diskuzi by mělo zaznít nějaké jadrnější nebo ostřejší slovo, tak to s dovolením nepřipustím. Ale jinak připustím jakoukoliv diskuzi o čemkoliv, zvláště pokud bude k věci. Dovolte mi jenom pár organizačních informací. Ty časové úseky harmonogramu jsou v podstatě pevně dané, nedá se s nimi hýbat. To znamená, že v případě, že dotazů bude málo, tak se následující přestávka prodlouží. V případě, že dotazů bude více, tak se potom, tedy myslím od dotčených orgánů a městských částí, tak se potom zkrátí o něco prostor pro připomínky občanů, ale bude několik jiných možností, jak se k metropolitnímu plánu dotázat. Velmi důležitá věc, kterou vám chci sdělit a o kterou jsem byl pořadateli požádán. Prosím, ti, kteří se u prezence nezapsali, nech tak teď učiní. Je to důležité, protože seznam účastníků musí být oficiálním přílohou k zápisu z tohoto setkání. A celé jednání je natáčeno. Tím, že jste tady, tak vyjadřujete souhlas s tím, že vše bude natáčeno. Víte, jak to teď je s údaji a s natáčením. Je to složitější, než to bylo dřív, ale prosím, abyste to respektovali. Informoval jsem vás tímto veřejně, že jednání je natáčeno, tak věřím, že vše je v pořádku. Pokud jde o ty dotazy, o ten způsob, jak budou dotazy kladeny, k tomu se dostaneme až v těch diskusních platformách. Já nechci příliš dlouho zdržovat, protože už jsme v malém skluzu a chci ten skluz, přiznám se, dohnat. Takže z mé strany je to všechno a dovolte mi, abych o úvodní slovo požádal primátorku hlavního města Prahy, paní Adrianu Krnáčovou. Paní primátorko, vítejte mezi námi a čas a prostor je váš. Děkuji, dobré ráno, dámy a pánové, jsem velice ráda, že jste přišli. Musím říct, že projednávání tak důležitého dokumentu, jak je metropolitní plán, tedy územní plán Prahy, si zasluhuje pozornost možná všech Pražanů. A musím říct, že je to jeden z nejdůležitějších strategických dokumentů, které město vůbec může projednávat. V návrhu tohto metropolitního plánu je komplexním způsobem vyjadřen rozvoj a vize Prahy, znamená nikoli v tom detailu, ale v širších souvislostech a právě proto se jmenuje i metropolitním plánem. A od dnešního dne můžete podávat připomínky. Jsem velice ráda, že jsme po dlouhých peripetiích, které nebyly úplně snadné, dopracovali se až k tomuto bodu. Musím na tomto místě poděkovat zejména panu profesoru Kouckému a jeho týmu, který byl schopen, a musím říct i celkem v harmonogramu, ačkoliv jsme měli několik prodlev, připravit k projednávání metropolitní plán. A možná, že se vám to zdá, že to trvalo dlouho, ale musím říct, že ve srovnání s bývalými plány, tak tento metropolitní plán byl projednáván, respektive byl připravován ve své podstatě asi nejkratší dobu. Je to dokument, s kterým se budete seznamovat možná některý obtížněji, některý jednodušší. Záleží na tom, do jaké míry máte vztah k takovýmto dokumentům.
Nicméně bylo bráno v potaz i to, že ne všichni jste plánovači a urbanisti. A právě proto ta textová část, a doporučuji, abyste si přečetli v první řadě textovou část, abyste pochopili pak, co na těch plánech je. Já si dovolím tvrdit, že tento plán, tato příprava, která předcházela právě dnešnímu dnu, byla velice zevrubná. Tento plán byl projednáván několikrát, myslím, že dokonce čtyřikrát se všemi městskými částmi. Byl projednáván a diskutován, ani neprojednáván, ale diskutován na mezinárodních konferencích, mluvilo se o něm doma, v zahraničí a bez nadsázky můžu říct, že asi pravděpodobně tento plán zná asi celá Evropa. A to je dobře. A doufám, že velice brzy jej bude znát i celá Praha. Já vám přeji dnes otevřené jednání s otevřeným srdcem a s otevřenou hlavou a doufám, že vám bude odpovězeno na všechno, na co se budete ptát. Já budu muset na 10. hodinu odejít k dalším povinnostem a proto se s váma dnešní den neužiju, nicméně doufám, že ještě bude nějaká příležitost. Děkuji vám. Děkuji vám, paní primátorko, za vaši účast zde a za vaše úvodní slovo. A dovolte mi, abych jako dalšího řečníka, respektive řečnice, abych byl genderově korektní, uvedl a o slovo požádal náměstkyni primátorky hlavního města Prahy, paní Petru Kolínskou. Paní náměstkyně, i vás vítám, i vám rád předávám slovo. Dobré dopoledne všem. Územní plán je společenská dohoda o využití území. Najít takovou dohodu není vůbec snadné, protože mnoho aktérů má zcela legitimně jiná očekávání vůči tomu dokumentu. Jinou představu mají vlastníci pozemků, jinou představu mohou mít městské části, jinou představu mohou mít občané, kteří v daném území žijí nebo pracují. Dnešní setkání a to připomínkování má na pomoci k tomu, abychom k té dohodě došli a abychom na konci roku 2022 měli schválený nový územní plán, protože ten současný byl tvořený v minulém století a už zkrátka nemůže naplnit potřeby, které město má dnes a bude mít třeba za 5-10 let. Chtěla bych tady poděkovat za velmi náročnou a dlouhou práci, kterou odvedl tým pana Kouckého. Chtěla bych poděkovat Institutu plánování a rozvoje, že věnoval předchozí dva měsíce mimořádnou a historicky první energii do představování a vysvětlování návrhu územního plánu. Vlastně dnešní setkání je takovým nikoli začátkem, ale symbolickým vyvrcholením toho představování plánu. A věřím, že vaše připomínky, často založené na detailní znalosti území, kterou sebelepší tým nemůže mít, takže pomohou ten plán dopracovat tak, aby byl opravdu kvalitním podkladem pro dotváření města. Děkuji, že jste přišli a těším se na to celodenní setkání. Děkuji i vám, paní náměstkyně. A dovolte mi, abych tedy přešel k řediteli územního odboru, tedy odboru územního rozvoje, promiňte, magistrátu hlavního města Prahy, kterým je pan Martin Čemus, který by měl to společné jednání za pořizovatele oficiálně uvést. Takže, pane řediteli, vítejte a prosím, ujměte se slova. Dobrý den, já bych vás chtěl přivítat za pořizovatele na dnešním společném jednání k metropolitnímu plánu. V úvodu bych upozornil, že projednání metropolitního plánu, společné projednání, probíhá podle paragrafu 50 odstavce 2 a 3 stavebního zákona a vypouštěcím nebo spouštěčem návrhu metropolitního plánu bylo rozhodnutí zastupitelstva ze dne 19.9.2013 a to bylo rozhodnutí zastupitelstva, kterým se schválilo zadání metropolitního plánu.
A zároveň bych podotknul a navázal tady na paní náměstkyni, že je vůbec poprvé, kdy zastupitelstvo rozhodlo, že seznámení s takto důležitou dokumentací bude probíhat v dvouměsíčním předstihu. To znamená, už od 16. dubna 2018 byl metropolitní plán zveřejněn na stránkách magistrátu a od 27. 4. proběhlo zveřejnění a byl vlastně otevřena výstava v kempu v sídle Institutu územního plánu a tam probíhala šestidenní prezentace vystavení zveřejnění podoby metropolitního plánu. V současné době až do konce projednání, to znamená do 27.7.2018, probíhá celotýdenní provoz v kempu a každý všední den je přítomen pořizovatel, který pomůže a odpoví na otázky ohledně podávání připomínek, stanovisek a z hlediska procesních náležitostí projednání a dále tým institutu zpracovatele, který je připraven odpovídat na otázky ohledně výkladu územního plánu. Podotknul bych, že projednání probíhá dle stavebního zákona podle dvou odstavců. Odstavec 2, který je určen dotčeným orgánům, sousedním obcím a obci, to znamená městským částem, a ten běží od dneška, to znamená ode dne společného jednání do 27.7. a tyto orgány můžou podávat dotčený orgány stanoviska, městské části připomínky a zásadní připomínky, sousední obce připomínky. Upozornil bych, že stanoviska dotčených orgánů musí být opřeny o zmermomocnění konkrétního zákona a o konkrétní odkaz na příslušný paragraf, tak, aby mohlo být bráno v potaz jako stanovisko. Pokud stanovisko tyto náležitosti nebude obsahovat, budeme bohužel muset vzít daná stanoviska a ponížit je na připomínku. Zásadní připomínky městských částí, to je vyjádření, které náleží z hlediska procesu projednání městským částem a jejich zastupitelstvům. To znamená, zastupitelstvo městské části může rozhodnout, že dané připomínky považuje za zásadní a podepře to svým rozhodnutím. Tyto připomínky, nebo zásadní připomínky, mají větší oporu a o zásadních připomínkách rozhoduje zastupitelstvo hlavního města Prahy. Co se týče projednání podle odstavce číslo 3, kdy probíhá vyhodnocení vlivu udržitelného rozvoje a projednání metropolitního plánu de facto s veřejností, jak s fyzickými a právnickými osobami, tak připomínky můžou v termínu, ale tady je malá změna a to je do 26.7. Je to dáno tím, že veřejnosti byla vyhláška doručena vystavením veřejné vyhlášky na úřední desce a toto doručení proběhlo včera. To znamená, do 26.7. je termín podávání pro připomínek veřejnosti a připomínku může podat každý. Daná připomínka musí splňovat náležitosti podle správního řádu a hlavně musíme daného občana nebo danou firmu ztotožnit, to znamená, musíme ji ověřit, že opravdu existuje. Z toho důvodu musí splňovat náležitosti dané správním řádem. Děkuju. A děkuji panu řediteli Čemusovi, tedy za pořizovatele. A nyní mi dovolte, abych o uvedení návrhu pro společné jednání za zpracovatele požádal ředitele Institutu plánování a rozvoje, pana Ondřeje Boháče. Vítám i vás, máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. To vlastní uvedení návrhu potom provede pan profesor Koucký, tak já bych možná jenom ještě poděkoval za podporu a spolupráci paní primátorce, paní náměstkyni. Samozřejmě celému týmu metropolitního plánu, protože ta práce skutečně byla velmi náročná, nejen odborně, ale i psychicky. A je nutno konstatovat, že ta práce je špičková a dokument, který je předkládán teď připomínkování, je skutečně velmi odlišný a velmi jiný svým pojetím od plánu stávajícího a proto vyžaduje velmi pečlivé čtení. Není to jenom hlavní výkres, jak jsme zvyklí se dívat na plán jenom jako na jednu mapu, vyžaduje především velmi pečlivé čtení a studium, k tomu bych vás chtěl vyzvat, protože je nutné k tomu, aby ten plán byl správně pochopen a správně interpretován. Ještě jsem teda s poděkováním zapomněl na
na pořizovatele, protože bez jejich spolupráce bychom to rozhodně dohromady také nedali. A je tam, ta interakce byla občas také velmi náročná, ale jim děkuji za trpělivost a jsem rád, že jsme to dovedli až do tohoto stádia. A je to skutečně společná práce. A možná ještě poslední poznámka, paní náměstkyni, ten stávající územní plán není jenom z minulého století, ale dokonce z minulého tisíciletí. Takže možná už je na čase to změnit. Děkuji. Děkuju. Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych požádal o výklad zpracovatele k vyhodnocení vlivů návrhu územního plánu na udržitelný rozvoj území. O slovo požádám hlavního projektanta a ředitele ateliéru T-Plán, kterým je pan Libor Krajíček. I vás zde vítám a vy to pojmete. Stoupnu. Vy to máte poměrně dosti rozsáhlé, takže je to na vás. Prostor a čas je váš. Vítejte.